Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme další můj nový repaint, je to konkrétně autobus Iveco Urbanway 12M CNG společnosti Dopravní podnik města Brna a máme tady konkrétně vůz 7099 a pojedeme dneska s ním linku N98, je to noční brněnská linka. Pojedeme z Mariánského údolí až na Mendlovo náměstí. Nepojedeme do Žebětínu, tak jak máme na panelech, protože bohužel na této mapce, která se jmenuje Brno Líšeň mimochodem a máte ji na stažení v popisku videa, tak na téhle mapce tahle linka končí pouze na Mendlově náměstí. Takže jdeme na to. Nejdřív si teda trošku ukážeme ten repaint, je to hodně podobný repaint třeba tomu, co jste viděli u toho 18-metrového Urbanwaye, je to fakt hodně podobný. Jak vidíte vepředu, tady máme ty piktogramy, vozíčkáře, blablabla, všechno. Mlhovky, tak ty jsou taky dodělávané jen pomocí textury, nejsou to samozřejmě funkční mlhovky. Z boku tady máme různé nápisy, evidenční číslo a tak dále, teď se to trošku seklo, ale ze zadu tady máme taky zase evidenční číslo, nějaký piktogramy. Máme samozřejmě i reálnou SPZ-ku. Takhle na boku máme tady i imitace tlačítek dveří na poptávku. Teda imitace tlačítek na poptávku dveří, to jsem chtěl říct. A máme tady i nějaký takový ty reklamní nálepky pípni a jeď systému. Co se týče interiéru, tak ten je nějak úplně nezměněný. Snažil jsem se aspoň ty tyče obarvit na oranžovo, jak vidíte. Nepodařilo se mě bohužel teda tady nabarvit ty sedačky, takže aspoň některý jsou takhle v červené barvě a samozřejmě ten typ sedaček absolutně taky neodpovídá. Když se teda přesuneme na stanoviště řidiče, tak jak vidíte, tak je to prostě úplně standardní stanoviště a jediný co, tak tady samozřejmě to, co dělám i v těch ostatních repaintech na Urbanwaye, tak je tady ta stopka a není tady ten francouzský nápis. Ta stopka je mimochodem funkční, já doufám, že bude fungovat, jo, jak vidíte, tak stopka je funkční. Tak já to teď jenom vyruším, tak paráda. Podíváme se na jízdní řád, takže odjíždíme ve 23.00, takže máme nějakých 7 minutek ještě čas, takže nějakých 23.00 máme odjezd z Mariánského údolí a čeká nás docela dlouhá cesta napříč Brnem a budeme teda ve 23.34 končit na Mendlově náměstí, takže si dneska trošku projedeme i části mapy, které jsme ještě zatím neprojížděli, takže se na to docela těším. A na Mendlově náměstí teda potom skončíme. Na to jsem taky zvědavý, já jsem na tom Mendláku samozřejmě už jednou byl, ale mimo kameru, na kameru mám pocit, jsme si to Mendlovo náměstí ještě neukazovali a jednou plánuju jet linku i tu trolejbusovou linku 25, která na Mendlák taky jede akorát z jiného směru, než pojedeme my. Tak jo, takže já se teda připravím na jízdu, pak asi ještě posunu čas, protože samozřejmě nebudeme tady 6 minut stát úplně zbytečně, ať to neprotahuji to video a můžeme jít pomalu na jízdu. Tak jo, takže my už jsme teda připraveni k jízdě, máme za nějakou minutku odjezd, takže bych měl trošku spěchat. Takže si nastartujeme autobus, to si můžu zavřít dveře. Samozřejmě je to zase klasický ten Urbanway z toho peku, takže dlouhý startování, to jste viděli. No aha, ještě zařadit bych asi mohl. Tak, pojedeme dneska teda noční linku, jak už jsem říkal v úvodu. Takže samozřejmě v noci máme tady tmu. Já jsem si tady do pokoje, ve kterým natáčím, tak jsem si pořídil takový nový světlo, takže teďka tady ty noční jízdy budou o něco příjemnější, aspoň na tu kameru takhle. Tak, otevřu dveře. Zastávka Mariánské údolí. Jo, a tady mám takový ovladač a můžu si měnit intenzitu toho světla. Takže to asi nechám to možná takhle a já si myslím, že to bude OK, nebo zkusím to dát zatím takhle. Ne, já si to dám takhle. Ne, to se mně strašně líbí a bude to takový super osvětlení právě na ty moje videa. Tak, máme teda 23.00, takže můžu, nakonec to takhle zesvětlím. Tak, můžeme teda výjíždět.
z Mariánského údolí. Příští zastávka Podolská. Zastávka je na znamení. Samozřejmě tím, že to je noční linka, tak by měla být většina zastávek na znamení, ale nevím, jak to upřímně bude tady právě tady na téhle mapce, protože žádný jako odlišný hlášení, co se týče nočních linek a denních linek, tak jsem nenašel. Takže si myslím, že to bude prostě stejný jako ve dne. Zastávka Podolská. Takže tady určitě budou nějaký zastávky, které by normálně měly být asi na znamení, ale prostě bohužel na znamení nebudou, ale s tím já už bohužel nic neudělám. To je asi taková jediná odchylka oproti realitě. Příští zastávka Velatická. Zastávka je na znamení. Tak, budu se snažit jet co nejvíc opatrně. Už jsem si tady tu linku vlastně jednou projel mimo kameru, teď se uvědomuju, takže se budu snažit jet bez navigace a celkově bych se ty linky chtěl tady učit a i hlavně v tom simtu třeba, takže už bych chtěl fakt jezdit bez těch navigací, protože to fakt té hře potom nevypadá úplně nejlíp, no, co si budem. A i když pojedu nějakou novou mapku třeba v OMSI, tak bych si chtěl prostě zkusit jet fakt bez té navigace. Jinak, co se týče tady těch urbanů, tak Brno, jich celkově vlastní 56, přesně tady těch typů, to znamená, nebo přesně tady tohohle typu, to znamená Urbanway 12M CNG. A viděl jsem, že snad jenom nějakých 49 je teďka provozních. Nevím teda, jak moc jsou ty stránky BMHD aktuální. Zastávka Velatická. Ale jako asi by to poměrně aktuální být mělo. Tak, můžeme odjíždět. Příští zastávka Macháčkova. Zastávka je na znamení. Tady ty autobusy fakt jako v Brně potkáte skoro všude. Jsou fakt hodně rozšířený. A mně se teda designově aj docela dost líbí. Je to takový sice jenom lehce přefaceliftovaný Citelis, bych řekl, ale ten facelift je jako fakt hodně výrazný. Samozřejmě je to po vzoru Citelisu takový kostitřas, ale to asi prostě časem jsou všechny autobusy a není to jenom prostě známka Iveca. To jsou i ty Sorky, že jo, například. Co se týče plynových krátkých autobusů, tak v Brně jezdí například ještě Sor NBG 12, takže to jsou taky další plynový autobusy, které se pořizovaly ve stejném období, jak právě tady tyhle Urbanvie. Tak, tady máme teda tu zastávku další. Uvidíme, jestli tam někdo stojí, nebo tady ty zastávky budu projíždět, ale bohužel tady někdo zase stojí. Zastávka Macháčkova. Mě by zajímalo, kolik těch zastávek na znamení budu dneska reálně projíždět, no. Příští zastávka Náměstí Karla IV. Tak, jinak se taky omlouvám trošku za můj hlas a že budu občas pokašlávat, protože ještě nejsem úplně zdravý. Protože, jak jsem teda dával vědět v mém příspěvku na YouTube, tak dělali jsme menší rekonstrukci a do toho jsem ještě trošku onemocněl, takže takový dva v jednom, takže jsem dlouho netočil teď videjka, nebo dlouho, nevycházeli asi týden. A řekl jsem si, v mezičase jsem právě tady ten Urbanway dodělal a je to taková ta chybějící část do té mé skládačky. Jak moc dobře víte, tak už jsem vydal brněnský repaint na 18-metrový Urbanway CNG a na 12-metrový dieselový Urbanway. Takže tady tenhle plynový 12-metr mě chyběl a řekl jsem si, že to prostě musím teďka vydat po té pauze, abych vám to nějak tak jako vrátil, že jsem měl tu pauzu.
Tak abyste z toho něco měli. Náměstí Karla IV. A psali jste si samozřejmě i o další brněnskou linku noční, tak jsem si řekl, že tu 98, to jsme ještě nejeli. Co si tak pamatuju, tak jsme jeli vlastně jenom 99. Příští zastávka, Mivkova. Zastávka je na znamení. Tak jsem si řekl, že tady tu 98 si zajedu s tím právě 12-metrovým CNGčkem. Je teda pravda, že na téhle lince samozřejmě jezdí kloubový autobusy. Ale co se dá dělat? Kloubák jsme už brali. A samozřejmě ještě si ho párkrát vezmeme na nějaký brněnský linky, a i ten kloubák. A i si třeba můžeme pak někdy z druhé strany projet tu 75 právě z těch Bílovic. Tak tady nikdo nestojí, takže tu zastávku můžeme jenom projet, to je paráda. Tady do toho kopce se aspoň nemusím rozjíždět. Příští zastávka Jírova. Ale chtěl bych třeba ještě tady 97, jsou tady dohromady tři brněnský noční linky, takže ještě ta 97 nám chybí a tu 97 bych mohl projet zase s tím Solarisem, protože ten už jsme dlouho neměli na videu. Celkově vždycky já vytvořím nějaký repaint, jsem si tak všiml, a vezmu ho třeba jednou do videa a pak konec, no, takže musím ty repainty trošku víc využívat. Tak stejně bych chtěl zase do videa vzít ten můj repaint na to 24-metrový elektrický Urbino v těch barvách pražského dopravního podniku. A já už jsem s tím chtěl jednou natáčet video, že bych si projel tu linku 219, ale bohužel teda na té mapce pražský citybus mě to nejede. Jede mě to jen na té novější mapce. Nevím proč. Asi je tam problém v HOV souboru, ale bohužel teda zatím bez úspěchu. No. Nenastupují mě prostě lidi. Takže musím to jenom nějak vyřešit a určitě bude video i s tím autobusem. Zastávka Jírova. Tak, zastávka Jírova, já se vám podívám, jak jsme na tom s časem. OK, takže máme 1,8 minuty zpoždění, tyjo. Příští zastávka, Molákova. Zastávka je na znamení. Tak to jsem ani nečekal, že máme takový zpoždění teda, protože docela jako valím. Neřekl bych, že jedu nějak pomalu. Ale je pravda, že ty jízdní doby u těch nočních spojů jsou dost napěchovaný, takže budu muset jezdit ještě rychleji. A hlavně teda zastavujeme na skoro každé zastávce, no, takže... Zastávka Molákova. Nějak jak jste si mohli všimnout, tak bohužel teda nastupují lidi jenom předníma dveřma, bohužel u toho Urbanu se to tady nedá jinak udělat. Zastávka Podbělová. Zastávka je na znamení. Nebo teda respektive, asi by se nějak dalo přes nějaký skriptování to udělat, ale do toho se ani nechci vrtat, vůbec nevím, kde mám třeba začít, takže radši se do toho vůbec nebudu pouštět. Zastávka Podbělová. Teda když jsem si to projížděl mimo kameru, tady tu linku, tak si jen tak jako pamatuju, že jsem teda tolikrát nezastavoval. Teďka fakt jezdí hodně lidí. Horníkova. Zastávka je na znamení. Ale je to pecka, že člověk prostě může jenom jezdit a nemusí nikde čekat, prostě, že jsou tady ty jízdní doby fakt krátký. Protože když se podíváte do jízdního řádu, tak ta jízdní doba je celkově nějakých 34 minut.
a máme nějakých 28 zastávek dohromady a i s konečnou a s nástupní, mám pocit, takže jako je to fakt hodně napěchovaný a největší nebo nejdelší čas mezi zastávkama máme mezi zastávkou Vlhká a Hlavní nádraží, tam je dohromady 7 minut. Tam na tom hlavním nádraží je totiž takovej ten vyrovnávací čas a všechny ty autobusy odjíždí ve 23.30. Samozřejmě v té hře to takhle nefunguje, bohužel teda ty rozjezdy, takže jediný autobus, který tam bude odjíždět, tak je ten náš. Zastávka Horníkova. Příští zastávka Elplova. Zastávka je na Znamení. Ale to asi nevadí, že prostě, že tady zase to není úplně dokonalý, jo, třeba ty rozjezdy, že by tam fakt všechny autobusy stály a teď najednou by všechny autobusy se rozjeli. Bylo by to strašně hustý, ale můžeme být rádi, že to tady vůbec je nějak udělaný, že jsou tady nějaký noční linky a tak dále. Tak, bude tady někdo nastupovat, jo, bude. Zastávka Elplova. Tak, můžu rovnou zavírat. Příští zastávka Houbalova. Zastávka je na Znamení. Jinak jdeme tady rovně, tady jsme myslím ještě nikdy nejeli, protože my jsme vždycky jeli, když jsme jeli párkrát 78, což bylo myslím jenom dvakrát, tak jsme jeli doprava. Takže tady tohle je část mapy, kterou jsme ještě vlastně nejeli. A teda když tak mě opravte, ale já si pamatuju, že v minulosti, jako v realitě, ta 78 jezdila tudma. Já si úplně právě tady pamatuju to esíčko, když jsem párkrát asi před nějakýma 10 rokama jel 78 prostě až z Olympie až do Židenic, tak si pamatuju právě, že jsme jeli tady to esíčko a tady tu zastávku Houbalova jsme taky obsluhovali. Zastávka Houbalova. To určitě vy někdo v komentářích budete vědět, jestli to tak fakt bylo v minulosti, a já si teda myslím upřímně, že to fakt takhle bylo. Příští zastávka Vlkova. Zastávka je na Znamení. Jak jsem rád, že se vám líbilo video ze Simtu, kde jsem jel tu linku 17, byla to taková ta brněnská edice. A psal mě tam do komentářů autor právě téhle mapky, Brno Líšeň, a říkal, nebo psal mě tam, že se právě v příštím roce chystá rozšíření téhle mapky právě až do Kohoutovic, takže na to se fakt hodně těším, protože Kohoutovice, tam mám kamaráda, takže Kohoutovice jsem taky hodně navštěvoval a vlastně pořád navštěvuju. Takže Kohoutky znám taky docela dost. Je to dobrý, že ta mapka se hodně rozšiřuje. Já si pamatuju, když ještě byla jako VIP, že ještě nebyla dostupná veřejnosti a natáčel ji třeba jenom Marvy, a samozřejmě jsem nad tou mapkou vždycky úplně slintal, úplně jsem si říkal, tyjo, já bych si tak zajezdil. Sice to nevypadá nejlíp, to si jako řekněme otevřeně, není to žádná bůh ví jak propracovaná mapka, co se týče detailů, ale prostě Brňák to tady poznává, takže pro Brňáka je to fakt super mapka. Tady jsem to trošku přejel. Zastávka Vlkova. Příští zastávka Bílá hora. Zastávka je na Znamení. To je hustý. Stejně se nám pořád zvyšuje to zpoždění. Už mám tady skoro 2 minuty. A to fakt teda jedu docela jako brzda plyn. Tak,
zelenou bychom mohli stihnout. Paráda, krásně nám to podrželo. Tady máme, myslím, 70 nebo 80 maximální povolenou rychlost. 80 dokonce, ale já si pojedu těch 70. Ono stejně za chvilku tady bude zastávka. Ona je teda sice na znamení, ale je dost možný, že tam budeme zastavovat samozřejmě. A nezastavujem, to je jenom pouze chodec, takže dobrý. Příští zastávka Bělohorská. Zastávka je na znamení. Prosím pozor, zastávka leží v tarifní zóně 101. Tady teďka jdeme souběžně s tramvajovou nebo s šalinovou dráhou linky 8. Mimochodem jsme vlastně míjeli i na začátku, tam jak bylo Karlovo náměstí, nebo teda náměstí Karla IV. Já už to pletu s Karlovým náměstím v Simtu. Tak jak bylo náměstí Karla IV., tak potom byla zastávka Jírovcova a tam je právě konečná šalinové linky 8, která pokračuje už docela, no, ne nově vybudovaným, ale už je to asi 2 roky, co byl ten tunel, nebo co je ten tunel v provozu. Tak pokračuje po tom tunelem až do Bohunické nemocnice. Zastávka Bělohorská. Tarifní zóna 101. Tak, tady naštěstí jenom někdo vystupoval. Příští zastávka Špačkova. Zastávka je na znamení. Zastávka leží v tarifní zóně 100. Tak co, bude tam někdo? Jo. Tady na té Špačkové vždycky bývají lidi, no. Akorát je to hrozný, jak ty zastávky jsou prostě blízko sebe, no. Zastávka Špačkova. Tarifní zóna 100. Příští zastávka Podlomní. Zastávka je na znamení. Tak, tady máme 40, protože je tady docela takový nepřehledný úsek. Aspoň teda v realitě, tady to zase tak nevypadá. Vypadá to, že je tady hezky široká silnice, všude jde vidět, ale jsou tam, nebo je tam takový nepřehledný přechod pro chodce. A ten se právě nachází hned jako v blízkosti těch zastávek, které tady jsou. Takže proto je tady ta 40. Já u teda jako budu dodržovat, jo. Jsme teďka v tom centru, tak se teda budu snažit, no, dodržovat nějak ty rychlosti. Tak, tady máme zastávku. Zastávka Podlomní. Příští zastávka Dělnický dům. Se teda strašně omlouvám, že teda kašlu, ale bohužel mám takový dráždivý kašel, ale už jsem si řekl, že to videjko prostě chci natočit. Hrozně se na to těším, až vydám tady tenhle repaint na veřejnost. Protože samozřejmě na mém Discordu, na kterým teda nejsem úplně aktivní, ale nebojte, čtu si tam vaše zprávy a prohlížím si hlavně vaše screenshoty. Tak se mi vždycky líbí, jo, mimochodem jenom tady je autoškola, kde jsem dělal já svůj řidičský průkaz, takže tady doporučuji všem, je to autoškola Obst, chci tady udělat takovou reklamu, ne, nejsem zaplacený, ale je to autoškola Obst a musím říct, že úplně superově se mi tam dělal ten řidičák. Příjemní lidi, super auta, všechno. No, tak jsem chtěl jenom říct, že teda sleduju samozřejmě ten můj Discord. I když... Zastávka Dělnický. I když tam teda moc neodepisuju, ale sleduju to. A vždycky se dívám, jak tam posíláte nějaký screenshoty s těma mýma repaintama, tak mě to vždycky tak zahře u srdíčka, vždycky si říkám, tyjo, dobrý, tak asi se ty repainty fakt někomu líbí. Příští zastávka Otakara Ševčíka. Zastávka je na znamení. Oni to nejsou nějak jako světuborný
nějaký prostě úplně extra repainty, ale myslím si, že nejsou úplně k zahození, že se s tím dá jezdit, jo. Já jsem prostě si chtěl vždycky vytvořit nějaký repainty na ty Urban Veje a hlavně ta brněnský samozřejmě. Tady se dostáváme už teda na část mapy, kde jsme ještě nebyli. Vždycky jsme zabočovali doprava na té světelné křižovatce, kterou jsme teď projeli. A to bylo vlastně směrem na Židenický nádraží. Zastávka Otakara Ševčíka. No a teď jedeme prostě víc do centra. Příští zastávka Buskova. Zastávka je na znamení. Takže tady fakt se nachází zastávky, které jsme vůbec ještě neprojížděli. Teďka jedeme po Šalinové, nebo po trase Šalinové linky 9. Tady právě má začátek, kousek za náma, tak byl vlastně Julianov a tam začíná ta devítka. Takže to je úplně paráda. A jede, myslím, až na Lesnou ta devítka. Pokud se nemýlím. Zastávka Buskova. Tak teda tady jsem trošku rychle zavřel ty dveře zadní, nevím, jestli někdo nechtěl vystupovat ještě. Jsem tam viděl mutace nějaký lidi, ale asi dobrý. Příští zastávka Geislerova. Zastávka je na znamení. Tak. Za chvilku se tady bude připojovat i Šalinová linka 8. Tady zleva pojedou hezky koleje. No spíš povedou a po těch kolejích právě jezdí ta Šalinová linka 8, kterou jsme míjeli taky už několikrát, takže jo, tady doleva by potom teda jela ta osmička. Zastávka Geislerova. Příští zastávka Životského. Zastávka je na znamení. No už se tak jako pomalu blížíme teda do našeho finále. Už nám zbývá jenom pár zastávek. Je to myslím Geislerova, Vlhká, Hlavní nádraží a ještě nějaký zastávky. Ale už se hodně blížíme k tomu Hlavnímu nádraží, takže už to jde samozřejmě i poznat, že jsme tak jako víc v centru. Tak, tady ještě, tady musím říct, že to je teda dost úzký, teda i pro ty tramvaje teda. Pro ty Šaliny teda. Ježišmarja, furt na to zapomínám. Zastávka Životského. Tak, můžu zavírat. Je to tady fakt dost uzoučký, takže myslím si, že tady, nebo se podívám. No, tady by se prostě dva autobusy nebo dvě Šaliny vedle sebe asi nevešly. Příští zastávka Masná. Tak, zůstaneme tady na těch kolejích. Tady totiž máme samozřejmě i buspruh, takže tady zůstaneme. Jo, ještě Masná a pak je Vlhká, jo. Já jsem na tu zastávku úplně zapomněl. Tady myslím si, že máme ještě teďka takhle v noci funkční semafor. Jo, tady je i předvěst. To mě zajímá, jestli ta předvěst funguje. A já takhle zpomalím, protože tady máme bohužel teda červenou. Počkat, on projel na červenou, ty jo, taky hustý. No, zastavil jsem trošku dál, no ten semafor vidím tak. Tak, už můžeme valit. Pořád tady můžeme zůstat hezky v tom buspruhu. Ten buspruh budeme opouštět, vlastně nebudeme ho opouštět. My jedeme až na Hlavní nádraží už teďka v tom buspruhu, což je dobrý. Ne, že by tady byla teda nějaká úplně extra doprava, že by jsme ten buspruh jako nějak úplně extrémně využívali.
Tak, tady máme 30 železniční přes, samozřejmě rozhlídnout se do všech stran. A můžeme valit, tady ta křižovatka už vyplá naštěstí, takže nás nic nebude zdržovat. Tak, tady je to teda trošku širší pro ty autobusy, ale i tak je to tady docela úzký, no. Ou, to jsem teda přejel, sorry. Zastávka Masná. A je to ta, tak jako proporčně to moc nesedí tady ta ulice, jo, protože tady by teďka měla být lehká taková zatáčka doprava. Taková lehoučka a je tady vlastně příští rovinka. Zastávka Blhká. Ale ona, tahle mapka nikdy neměla být jako reálná, jo, ona je to spíš taková polofiktivní. Tak, dobrý, další semafor, co už je vyplej. A dostáváme se tady na zastávku Vlhká. A zase na ty obrubníky. Zastávka Vlhká. Tady v realitě napravo od té zastávky takhle, kdybych teďka přešel tady ten přechod, tak a dal se tam doprava, tak tam je Alza, do které chodím. Příští zastávka Hlavní nádraží. Tak a příští zastávka je teda naše oblíbené Hlavní nádraží. Těším se na něho. Doufám, že nám tady vyjde ten semafor. A vypadá to, že nám ten semafor tady hezky podrží. Tu zelenou. Tak, tady si dáme doleva. Můžeme takhle krásně zůstat na těch kolejích, to ničemu nevadí. Odsaď vyjíždějou trolejbusy. A pokud se nepletu, tak my jedeme tady na tohle nástupiště. Tak a podívám se, jak tady máme čas, protože tady budeme mít asi docela dost času. Tak, otevřu teda dveře. Zastávka Hlavní nádraží, Main Train Station. No, máme teda odjezd za 3 minutky, za nějaký nebo 2,5 minutky. To je docela dobrý, takže já bych teda jenom posunul čas, dám to teda na čas odjezdu a můžeme vyrazit směr Mendlovo náměstí. Tak jo, takže my už teďka budeme mít 23:30, což je teda čas výjezdu z Hlavního nádraží. A tady nevím, co pán tady stojí tak divně, ještě teda zkusím otevřít dveře, OK, tak ještě dva cestující takhle nastupují, dobře. Takže je to teda čas odjezdu, co ty ještě tady mladý? Jasně, asi z chlastačky, že? Klasika. Dobře, tak ještě ho pustíme. A to už je teda doopravdy všechno. Už tam nikdo nejde, takže paráda. Ať nezdržujeme jakoby ty autobusy za náma. Příští zastávka Hybešova. Zastávka je na znamení. Tak, příští zastávka Hybešova. Dáme se tady takhle doprava. Ať jedeme po správné straně silnice samozřejmě. Kdybychom jeli 99, tak odbočujeme tady na Nových Sadech doprava. Ale my teďka jedeme takhle rovně. De facto souběžně s Šalinovou linkou 1 a i 2. A dáme se tady právě na tu Hybešku. Takhle doprava. Bohužel teda tady máme docela teďka nepříjemný semafor.
Minule jsem tady čekal docela dlouho, takže doufám, že dneska nás žádný dlouhý čekání čekat nebude. Ale vypadá to, že jo, paráda. Přitom už nám zbývají jenom dvě zastávky a pak teda konečná. Tyjo, no, konečně. Je dobrý, že na tom Mendláku se tak jako dáte docela do času. Teda jak do, no. Já mám 1,3 minut zpoždění zase, takže... Tak, hybešku jsme teda neměli stejně jako na znamení, takže tady budeme muset zastavit. Stejně tady paní chce nastupovat, tak je to jedno. Zastávka Hybešova. Tak, paráda. Zavíráme dveře. Příští zastávka Václavská. Zastávka a co je jsem na znamení. Co jsem se díval, tak ta 97, vlastně ona jede s náma, tady až po zastávku Hybešova. A pak si dává tam na té křižovatce doprava, takže... A tam jsou docela úzký uličky, takže tu bych si chtěl taky právě někdy projet tu 97. A jo, mě teda napište, když tak, s jakým autobusem bych si to měl projet. Dal bych tam nějaký kloubák, i když nevím, jestli na té 97. právě nejezdí kloubáky. A... Nebo jestli tam jezdí právě solo autobusy. To nevím. Každopádně mě do komentářů napište, jaký autobus bych měl vzít potom na 97. Jestli právě ten 18-metrový Urbanway, anebo ten Solaris Urbino 4. generace kloubovej, na který jsem taky dělal repaint. Tak, tady zastávka Václavská. Zastávka Václavská. Jinak teda na zastávce Hybešova, kterou jsme měli předtím, tak tam mají úplně skvělej kebab, takže kdo je z Brna, tak doporučuji na Hybešce si dát kebab. Fakt dobrý. Příští zastávka Mendlovo náměstí. Tak a následuje naše konečná zastávka. Jak jsem teda říkal, tak tady tahle linka by pokračovala samozřejmě až do toho Žebětína, ale tato mapka je bohužel udělaná pouze po to Mendlovo náměstí, takže dál se už nikam nedostaneme. Aha, to byla rychlá červená. Tak, tady nebudeme najíždět do Buspruhu, protože my to Mendlovo náměstí musíme tak jakoby celý objet zprava. Tak, já už teda rovnou zůstanu takhle v tom levým, když jsem si semka najel. Tak, tady odbočujeme doleva. A tady právě nahoru bychom jeli jako linka 25, ta trolejbusová, takže to si určitě někdy projedem. A musím říct, že ten Mendlák je tady udělaný fakt jako hodně dobře. Mně se ten Mendlák tady líbí. A i se mně líbí ta nová podoba toho Mendlova náměstí. Jak tam je takový ten červený kruh kolem celého Mendláku a celkově se mi to fakt jako líbí. Je to takový moderní, je to pěkně udělaný pro tu městskou hromadnou dopravu. Tak, zastávku, pokud se nepletu, tak máme zde. A tady teda aj končíme. Zastávka Mendlovo náměstí. Tak, tady je naše teda konečná zastávka. Jak vidím, tak nikdo teda nesedí v autobusu, takže já můžu zasnout světla. A pojedeme teda jenom na odstavné parkoviště. Ukážeme si, kde to je. Tak, auto by mělo správně tady jet doprava, dobrý. Tak, my ten Mendlák teď jakoby trošku objedeme.
Tady máme brněnský pivovar. Tady se právě vaří Starobrno, takže taky doporučuju, mají tady i docela dobrou hospodu. Tak, a když se dáme tady doleva, doprava stejně nemůžeme jet, směrem potom jakoby do Pisárek. Tady právě tahle trať bude dodělaná nejspíš teda, když bude potom ta linka do těch Kohoutek. Na to se fakt těším, tyjo. Konečně uvidíme Pisáreckou vozovnu, Šalinovou. Tak, my tu zůstáváme tady v tom levém pruhu a dáme se tady doleva. A tady po té jednosměrné ulici, kde by teda správně měly být dva pruhy takhle. Jeden vlevo, takhle buspruh, i když teďka tady ještě v téhle části myslím není buspruh. On je až tady za tou lehkou nebo mírnou levotočovou zatáčkou. Jo, tak tady už je to správně. A my teda pojedeme tady. Tady před ten kloubový autobus. A tady to můžeme nechat takhle odstavený. Tak, v pohodičce, tak jo, takže vyřadíme. Já už teda vypnu kameru. Mám vyřazeno. Zabrzdím si to zastávkovou brzdou. Můžu vypnout světla a vypnu motor. Tak, rožnu si ještě takhle v kabině, otevřu dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže jsme na konci, já vám moc děkuju za sledování tohoto videa. Odkaz na mapku, na stažení této mapky máte samozřejmě v popisku videa. Máte tam stejně tak odkaz na stažení tohoto repaintu na tento Urban Way. Tak jo, takže ještě jednou vám moc děkuju, pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud se vám naopak nelíbilo, tak napište do komentářů, co přesně se vám nelíbilo, ať se do příště můžu třeba poučit. A já se s váma loučím a u dalšího videa zase zdarec.